vypadá na přívoz, který nás převeze přes Dunaj. Bohužel jsme si nevzali plováky. Já jsem na sračku. Kdo tady není na sračku? Povedeme kola. Povedem kola. Na dnešní večer to vypadá, že povedeme kola. Povedem kola. Protože už tady máme ty vole. Máme asi Pár 6. kalíškou. panáka. Povedem kola. Harom kořalek, krát 3. Hele, Do toho pijem pivo. Rejha, já ti říkám. Vzpomeň si na mě. Tohle video si budeš pouštět, až ti bude 60. Budeš plesnivý dědek, ty vole. Zasranej smradový plesnivý dědek. Vzpomeň si na to video, ty vole. To nebude, protože budu splacet hypotéku, chodit do práce. Přesně. 40 let naspátek. Tohle video, tohleto, jak tady ukazuju, je 40 let naspátek. Dětko jeden plesnivý, ty vole. Ty vole, Vzpomeň si já na to. budu, ty vole, budu plakat. Ty. Na plakát. A domů, ještě se mi nechce, ještě chci být dál na cestě. Chci být na cestě dál. Tam polivky. Jenom polivky. Jenom polivky. Jenom polivky. Jenom polivky. Polivky budeme vařit. Tady ta žlutá barva před náma. To je to, co máme v hlavě, ty vole. Protože včera jsme se vytroubili takovým způsobem, že by se za to nestyděl ani menšík, ty vole. Ani Ládíček, ani náhodou. Ani Jiříček. Tak já vám řeknu, že je na kole mít kocovinu jak čepici. Nevědět, kde má člověk nohy a ruce, to je těžký, ale zase jsme vybrali pěkný místečko na spaní nakonec. Takže zase tady koukám, někdo dělá oheň vedle nás, tyjo. Ale místečko je to pěkné. Takže nakonec to všechno zase dobře dopadlo. Fenivia Silvia ryby, tak tohle je Srbská hladová republika. Impozantní příjezd do Srbska. Ano. Po krásném večírku včera. Byl krásný večírek. Kocovina jak čepice. Jak říkám, ani menšík by se za ní nestyděl. A přijíždíme do země, nezemě. A je to země srbská. Uvidíme, co nás čeká v srbské zemi, protože srbská zem, tam asi mají Srpy, ne? Nějaký. A hlavní město je Srbín. Hele. Vlajka jak vlá, krásně plápolá. Takže vítajme v Srbii. Tak sotva jsme vyjeli do Srbska, tak jsme objevili na zahradě jakousi soukromou zoologickou zahradu. Koťátko. Co je tamhle to za exemplář, tamhle toto chodící, to je prase. Ahoj, a koťátko malé. Tady je malé koťátko, ahoj koťátko. Tady je zajímavý, jeden z nejvzácnějších exemplářů. Prase vinohradský, jo. A takováhle krásná zoologická zahrada. Tam vzadu jsou kozenky, papoušci ze všech možných koutů světa, kachny a tam to pokračuje někam dozadu.
musím vám říct, že to je skutečně nádherná záležitost. To je. Jenom ještě takový zajímavý vstup z téhle zoologické zahrady. Zde vypadá, že tento papoušek se živí touto rostlinou, dobře známou z jointů, že jo? Tato rostlina roste v jointech, že jo? Ano. No. A ten papoušek se tím živí. A taky se na ně podívejte, jak vypadá. Je úplně v pohodě. Ahoj, jestli tě se chtěl zeptat. To je Karlička, víš? Ty jsi ten láma, že jo? Dalaj láma, že jo? Ahoj. Myslíš, že ty bys měl být osvícený, prej. Jsi to ty, že jo? Tak pane Dalaj lámo, Ahoj. myslíš, že vás chtěli zeptat, jestli se do toho Tibetu teda vrátíte nebo ne? A ještě by nás zajímalo, jako co si myslíte o politické situaci v Československu. Děkujeme. Děkujeme, paní Lamu. Moc nás těšil rozhovor váš a doufám, že... Byl to velmi přínosný. Doufám, že No, máme vám tě poslat k autorizaci. Dobře, pošleme. Vaše e-mailová adresa? Ano, děkujeme. Děkujeme. Lama-zavináč. Tak nashledanou. lamazavináč.cz Hledání místa na spaní v Srbsku. Tak si toho nikdo nevšimne. Asi tak Zdrav, Jeňo. 100 kilometrů od Bělehradu, nebo víc, já nevím. Buď zdrav, Jeňo. Jsem zdrav, zatím jsem zdrav teda. Já si říkal, jako buď, abys byl, ne? No, tak já jsem zdrav, jako, tak mi neříkají, abych byl, když jsem. Ale vole. on Jirka myslí, abys byl jako dál, víš? Ne jako Aby to teď, zůstalo takhle, jako jak potom. je. Potom. No, Potom tak jak jo. jsi teď zdravý, Tak abys to jo, byl no. zdravý. A teď si představte, my tady to rozumíš, ne? v té kukuřici, která je všude kolem, my tady musíme najít bivák, Hilton nebo tak, nějak, 3 hvězdičky, 4, no. Plzeň studenou, bazének s vodotryskem, no, recepční krásnou, no, to Kde je všechno, ten bazének? to všechno nám vojna vzala. Chtěl bych vám říct, že teď je brzký ráno, my se nacházíme přibližně v polovině svého výletu, protože za chvíli budeme v Bělehradě, tam nás opouští Piškot, zůstáváme už jenom já a Zemánek. Tam ta krajina začíná kopcovatět, protože zatím od Maďarska a Severosrbska je to jenom takováhle placka s kukuřicí všude kolem. Nic víc, nic míň. Takže už se hodně těšíme na kopce. Teď je pěkná kosa. Takže další záběry z Beogradu. Takže na Bělehrad! Na Bělehrad! Člověk si musí dávat pozor tady. Protože doprava není zde úplně bezpečná. Často to končí nešťastnýma dopravníma nehodama. A kolikrát to jsou i smrťáky, takže my to musíme projet tady. Tohle zřejmě dopadlo velice špatně. Tohle zřejmě dopadlo velice špatně. Na předměstí Niše utěkla mi duše tiše. Duše, ale velmi tiše, protože jsme o tom téměř nevěděli. Vypustili mi duši! Štístko, ty vole. Ty vole, já jsem štístko tyhle výpravy, ty vole. Nejhorší je, že i když nepícháme, tak stejně píchem, ty vole. Že jo? Krucio!